Evangeliu podle Matouše, 23. kapitola, 1. až 12. verš. Tehdy Ježíš promluvil k zástupům a ke svým učedníkům. Na stolci Mojžíšově usedli učitelé zákona a farizové. Proto udělejte a zachovávejte všechno, co by vám řekli, avšak podle jejich skutků nečinte, neboť mluví, ale nečiní. Svazují těžká a neunosná břemena a vkládají je lidem na ramena, ale sami jimi nechtějí hnout ani prstem. A všechny své skutky dělají proto, aby je lidé viděli. Rozšiřují své modlitební řemínky a prodlužují třásně svých odivů, mají rádi přední místa na hostinách a přední sedla v synagogách, pozdravy na tržištích a jsou rádi, když je lidé oslovují raby. Vy se však nenechte nazývat rabi, nebo dědiny je váš učitel, vy pak všichni jste bratři. A nikoho nenazývejte na zemi svým otcem, neboť jediný je váš otec, ten nebeský. Ani se nenechte nazývat vůdci, neboť váš vůdce je jeden, Mesiáš. Ale největší z vás bude vaším služebníkem. Kdo se bude povyšovat, bude ponížen. A kdo se poníží, bude povýšen. Tolik z čtení Božího slova. Pane Bože Otčenáš, my ti děkujeme za dnešní ráno. Děkujeme za novou milost, děkujeme za tu možnost být pod tvým slovem a prosíme tě o to, aby si nám nyní požehnal. Prosíme tě Bože o to, aby si nás vyučoval svým slovem, aby si pracoval v našich srdcích, tak jak každý jeden z nás potřebujeme. Za to tě prosíme pro tvoji slávu, pro dobro tvé církve ve jménu Pána Ježíše Krista, našeho spasitele. Amen. Amen. Můžeme se posadit. Jedna z prvních informací. Pravděpodobně i ve vašem internetovém bankovnictví, když jdete někam do svého internetového bankovnictví nebo když jdete do nějaké aplikace vaší pojišťovny nebo možná na nějaký oblíbený e-shop, tak jedna z těch prvních informací, která na vás vyskočí, stejně jako na mě, je varování před podvodnými e-maily. Není to tak? Kamkoliv se podíváte, ať už jdete na Globus, na Kaufland nebo, nebo do Fiobanky, tak, tak, první z informací, která tam je, je dejte pozor na podvodné telefonáty, dejte pozor na podvodné e-maily. Naše firma nikdy nevolá, naše firma nikdy nepíše, naše firma po vás nikdy nebude chtít přihlašovací údaje a je tam, je tam veliké varování před tímto skemem. Uplynulý rok ta statistika jenom ve Spojených státech je, že lidé přišli o 230 miliard českých korun jenom v Americe na základě podvodných e-mailů a na základě podvodných telefonátů. Je to velice smutné, je to astronomické číslo, pro mnoho lidí je to naprosto likvidační, že kolikrát čtete o staré babičce, která naletěla nějakému podvodníku a přišla o všechny své úspory, ale i když je to velice dramatické, i když je to velice smutné, tak na tomto světě je něco daleko horšího než podvodné telefonáty, a tím je podvodné náboženství. Je to, je to, ten náboženský skem, který vás obere ne o vaše peníze, který vás obere ne o váš dům, ne o váš důchod, ale, ale, který vás doslova a dopísmene obere o vaši duši. Jsou to lidé, falešné náboženství a falešní učitelé, kteří slibují nebe, ale to jediné, co doručují, je peklo. A v Matoušově evangeliu v té porci božího slova, kde se nacházíme dnešního rána, tak my jsme pořád tom týdnu před Ježíšovým ukřižováním. Zítra v Matoušově evangeliu Ježíš bude zrazen, to bude čtvrtek, a v pátek bude popraven, bude přibyt na Golgotském kříži. A proto těsně před tím svým zrazením a těsně před svým ukřižováním pán Ježíš nyní promlouvá k zástupům, které jsou kolem něj, promlouvá ke svým učedníkům a varuje své učedníky a zástupy právě před podvodným náboženským. A varuje před pokryteckými vůdci, kteří se tváří zbožně, ale jsou v důsledku služebníky satana. A to, co my vidíme v tomto textu, je, že pravda Evangelia nesmí být nikdy obětována na oltáři tolerance. Že? Když přišlo na falešné učení, když přišlo na Falešné vedoucí a pán Ježíš se nikdy nedržel tolerance a nikdy, nikdy, nikdy nechtěl obětovat pravdu na oltáři tolerance. A proto pán Ježíš i písmo na mnoha místech velice jasně odsuzuje prázdné pokrytecké náboženství. A, a, a mluví, na tom, mluví o tom nejenom zde v Matoušově Evangeliu, ale kdybyste se podívali například do skutků do 20 kapitoly 29. verši. A Boží slovo říká: Draví vlci, kteří nebudou šetřit stádo. Dávejte pozor na, na dravé vlky, kteří přijdou do vašeho stáda, kteří budou ve vašem obecenství a kteří nebudou šetřit stádo. A poštol Pavel v listu Filipským ve třetí kapitole, v druhém verši, to zdůrazňuje ještě slovy: Dávejte si pozor na ty psy, dávejte si pozor na ty špatné dělníky, dejte si pozor na tu rozřízku. To znamená, Boží slovo, ať už slovy Pána Ježíše, nebo slovy apoštolů, nebo nebo slovy samotného Pána Boha, který který ve starém zákoně varuje, tak nás varuje velice silně před, před náboženským skemem, varuje nás před prázdným náboženstvím, před falešnými učiteli. A, a lidé potřebují vědět, co se kolem nich děje. A tak k ním Pán Ježíš toho středečního odpoledne, v tom týdnu před jeho zrazením, v týdnu před, a, před jeho ukřižováním, Promlouvá. A my čteme v prvním verši, tehdy Ježíš promluvil k zástupům a ke svým učedníkům A v důsledku toto je poslední věc, kterou pán Ježíš bude kázat otevřeně. Poslední věc, kterou bude říkat lidem i svým učedníkům, aby je upozornil na ty věci, které jsou kolem nich. A ukážím pravou tvář falešných učitelů. Ukážím pravou tvář prázdného náboženství, aby byli připraveni na to, Až on odejde, až on nebude mezi nimi, aby věděli, jak vypadají falešní učitele, ale také, aby věděli, jaká je skutečná tvář jeho učeníků a těch, kteří jdou v jeho jménu a těch, kteří uh, jsou jeho posly. A tady je několik věcí, na které bych toho dnešního rána na základě toho textu, který je před vámi, chtěl ukázat, jaká je pravá tvář falešných učitelů, jaká je pravá tvář prázdného náboženství. A tady je několik charakteristik, které přichází z úst Pána Ježíše Krista. Jaká je pravá tvář falešných učitelů? Za prvé, jsou to lidi, kteří jsou bez integrity. Pán Ježíš říká ve druhém verši: Na stolci Mojžíšově usedli učitelé zákona a farizeové. A tady je to, co má na mysli. Ten stolec Mojžíšů, o kterém zde Ježíš mluví, bylo místo, které se nacházelo v každé synagoze. A v každé synagoze bylo místo, které se nazývalo stolcem Mojžíšovým. A když někdo vyučoval, když někdo mluvil s autoritou, když někdo. Když někdo přišel do synagogy a chtěl být rozsouzen na základě Mojžíšova zákona, tak učitelé, farizeové a další lidé, kteří měli to své postavení, usedli na stolec Mojžíšův a z tohoto místa rozsuzovali. To znamená, když někdo byl na tom stolci, tak to mělo tu svoji autoritu, že? A dnešního dne bychom řekli, zakazatelnou jsou farizové, zakazatelnou jsou učitelé zákona, kteří nemají žádnou integritu, ale, ale to je to místo. A všimněte si nyní toho, co pán Ježíš říká ve verši třetím. Ta první věc, která chci, abyste si všimli, je, že títo učitelé právě nemají žádnou integritu. A pán Ježíš říká, oni jsou na tom místě autority, oni sedí na tom stolci Mojžíšově a ti, kteří tam jsou, jsou učitelé zákona a jsou to farizeové. A nyní dávejte pozor, pán Ježíš pokračuje a říká, proto udělejte a zachovejte všechno, co by vám řekli, ale avšak podle jejich skutků nečiňte, neboť mluví, ale nečiní. A tady je jejich problém. Tady je problém farizeů, tady je problém učitelů zákona, kteří sedí na stolci Mojžíšově. Je to velice prosté, že i děti tomu rozumí. Říkají jednu věc, ale dělají něco úplně jiného. V jejich učení zaznívá Boží slovo, ale v jejich životech žijí podle těch tradic, které k Božímu slovu přidali. My bychom řekli v dnešní době káží vodu, ale sami pijí víno. Říkají, jak milují Boha, ale jejich životy ukazují na to, že milují sebe. A mluví o tom, jak, jak by lidé měli oslavit Boha, ale, ale v jejich životech oslavují pouze své vlastní ego. Nemají žádnou inter, integritu. Ten, ten vněšek, to, co oni dělají, neodpovídá tomu, co čtou z Božího zákona, a neodpovídá tomu, co říkají nežili ve svých životech to, co četli z Božího slova. To je ten jejich problém, o kterém Pán Ježíš mluví ve třetím verši. Ale všimněte si, že Pán Ježíš dodává, že i tak lidé mají zachovávat to, co jim tito pokrytci řeknou. Vidíte to v tom textu, vidíte to v tom třetím verši? Pokud něco řeknou z písma, Pán Ježíš říká, potom na základě toho jednejte, potom na základě toho žijte. Proč? Protože autoritou nejsou oni jako pokryci, autoritou je boží slovo a i když tyto pokryci řeknou něco, co je pravdivého, tak my žijeme na základě toho božího slova, které přichází i skrze ústa těchto pokryců. Ano, farizeové nemají žádnou integritu. Nežijete na základě toho, co dělají, ale žijte na základě toho, co říkají. Ano, přidali k božímu zákonu mnoho svých tradic, ano, jednají naprosto nehorázně, jak za malou chvíli uvidíme, pokud ale čtou z písma, pokud ale stojí zakazatelnou nebo, nebo, sedí na tom stolci Mojžíšově a skutečně čtou z písma, toho se držte. Na základě toho jednejte, protože to je boží slovo a to je pro vás zavazující. Slovy Apoštola Pavla v prvním listě tesalonickým v páté kapitole 21. verši všechno však zkoušejte, co je dobré, to pevně držte. Pán Ježíš říká Izraelcům, kteří chodí do synagogy, jejichž vedoucími jsou pokrytci, kteří přidávají k učení božího slova mnoho svých tradic a, kteří žijí jinak, než tak, jak čtou z božího slova. V Slovy Apoštola Pavla, to, co jim pán Ježíš říká, je rozlišujte. Když oni čtou z Mojžíše, to dělejte. Ale když tomu začnou přidávat své výmysly a své pohádky a, a začnou na vás nakládat něco jiného, co v božím slově není, toho se nedržte. Všechno zkoušejte, co je dobré, co je z Boha, co je z božího slova, toho se pevně držte. A to samozřejmě vyžadovalo mnoho pokory a vyžadovalo to mnoho rozlišování v lidech, kteří seděli v té synagóze, že? Museli mít oči na stopkách, museli mít nastražené své uši k tomu, aby, aby rozlišovali, co je ještě ze slova a co ze slova již není. Mimochodem, pán Ježíš neříká, že lidé musí v takovém prostředí zůstat. Že to není to, co pán Ježíš říká. Pán Ježíš neříká ani, že by tam lidé měli zůstat. Nebo že je v pořádku, když tam zůstanou. Nebo že jedno, kde a od koho přijímají svoji duchovní stravu. To nejsou věci, se kterými se pán Ježíš v této části božího slova vypořádává. Že nikdo nemůže říct, ale je vlastně jedno, do jakého kostela, do jakého schromážení sedím, nebo chodím raději, A v jakém schromážení sedím, je, je úplně jedno, kdo mě, kdo mě vyučuje, protože Pán Ježíš říká, jednejte na základě toho, co říkají, ale nejednejte na základě toho, co dělají. Takže mohu chodit kamkoliv a, a když tam zrovna omylem řeknou něco z božího slova, tak to, to je to, čeho já se bude, budu držet. To není, co Pán Ježíš říká. To, co on říká, je, že zatím, co tam jsou, zatím, co žijou v tomto kontextu, tak musí rozlišovat, co z písma je a co z písma není. A to, co z písma je, toho, to mají zachovávat, i když to vychází z úst pokryců, ale, ale přijde den, když budete číst nový zákon dál, tak vidíte, že přijde den, kdy, kdy pán Ježíš vyšle své učeníky, vyšle své apoštoly, vyšle své následovníky k tomu, aby šli do celého světa, aby kázali evangelum Ježíše Krista a aby zakládali církev. Aby zakládali místní společenství, která budou charakterizována tím, že nebudou vedená pokrytci, ale že budou vedená biblicky kvalifikovanými staršími, kteří budou správně rozdělovat slovo Boží a kteří budou usilovat o to, aby, aby správně vykládali Boží slovo, aby, aby lidé, kteří tam sedí, byli pořád vedeni k tomu, aby rozlišovali, ale, ale, ale aby měli jistotu v tom, zde je kázáno Boží slovo. Přijde den kdy Pán Ježíš skrze své učeníky založí církev, ve které se bude kázat Boží slovo ne lidské tradice a ve které lidi dostanou dobrý duchovní pokrm. Ale Pán Ježíš zde neříká a nikdo si nemůže to obhájit způsobem, je jedno kam chodím, je jedno kde sedím, protože i tam, kde jsem, občas řeknou něco z Bible. Víte, je to stejné, jako kdybyste chodili do restaurace. Určitě rádi berete svoji manželku do restaurace? Do jaké restaurace ji vemete? Pravděpodobně ji berete do restaurace, která má dobrou pověst, že? Berete ji do restaurace, kde už jste byli desetkrát a nikdy jste se nepřeotrávili. Chodíte do restaurace, kde je vidět kuchyň, která je čistá, kde vidíte kuchaře, který má recept a dodržuje ten, ten, ten recept a přidává tam ty správné ingredience. To je ta restaurace, do které jdete. Proč? Protože víte, že někdo se drží šéfkuchařova receptu, používá správné ingredience a vy z toho máte požitek. Pravděpodobně nechodíte do, do restaurace, o které se každý týden píše v novinách, je tam další přeotrávený člověk. Zase si kuchař dělal, co chtěl a za, zase tam začal přimíchávat jára, zase tam začal přimíchávat já nevím co a experimentoval a, a je tam znova deset přeotrávených lidí a nejdete tam s tím, jako manželko, pojďme do téhle restaurace, a uvidíme, co se stane, uvidíme, jestli to přežijeme, uvidíme, jestli se dožijeme našeho dalšího výročí. Proč? Protože máte rádi své tělo, protože máte rádi svoji manželku, a, a protože nechcete sedět v restauraci a u každého sousta zkoumat, je tohle kuře, anebo <laughs> je to nějaké kuře z Černobylu, které je radioaktivní a které v noci svítí a, a mě zabije. že? A stejným způsobem my nemůžeme chodit do společenství, které jednou za čas omylem řekne něco z božího slova. Ano, musíme rozlišovat, ale je daleko lepší, když jste ve společenství. Které se snaží vařit z toho, co Pán Bůh dává, a držet se Božího receptu. Jak jsme vděční toho dnešního rána za Pána Ježíše Krista? My zde vidíme farize, vidíme jejich pokrytectví, vidíme, že nemají život integrity, vidíme, že něco četli z Božího slova, ale ve svém životě se dělali úplně něco jiného. A tak, tak, toho dnešního rána já doufám, že jsme všichni do jednoho vděční za Pána Ježíše Krista, který vždycky bez jediné výjimky byl mužem dokonalé integrity. Člověkem, na kterého nikdo nic neměl. Že člověkem, ke kterému nikdo nemohl přijít a říct, ty jsi řekl A, ale udělal si B. Ty jsi řekl, že máme žít svatě, ale, ale žil si sám hříšně. A to je to, co my vidíme v Matoušovi 26. kapitole 59. verši, když, když pána Ježíše se snažili obvinit, když, když se na něj snažili naházet špínu, neměli s čím by za ním přišli, že? Nikdo nebyl schopen říci, že Ježíš není mužem, který by neměl integritu. A tak museli přivést falešné svědky. Veliknější, starší a celá Valerada hledali proti Ježíšovi křivé svědectví, aby ho mohli odsoudit k smrti, ale nenašli, ačkoliv přistoupilo mnoho křivých svědků. Neměli nic, čím by Ježíše zdiskreditovali. Neměli nic, kde by mohli říci, říká A, ale, ale, ale ve svém životě dělá B. A nemohli to udělat, ani když zaplatili křivé svědky, aby, aby proti Ježíšovi, protože i ti křiví svěci se nebyli shodnout na tom, kde tedy Ježíš údajně udělal něco zlého. Jak jsme vděční za Ježíšovu lásku k božímu slovu. Tam, kde farizeové nemilovali boží slovo, jenom ho přečetli a rychle se vrhli ke svým tradicím, my máme pána Ježíše, který miloval a miluje boží slovo, který nikdy nekázal lidskou tradici, který nikdy nevedl lidi podle své vůle, ale ve všem se podřizoval Bohu Otci. Nejste za to vděční, že máme pastýře, který nás vede do Božího srdce. My čteme v Janovi 6:38, kde Pán Ježíš říká: Neboť jsem sestoupil z nebe, ne abych činil svou vůli, ale vůli toho, který mě neposlal. V Janovi v 7. kapitole 16. verši Pán Ježíš říká: Mé učení není zemné, Mé učení není mé ale toho, který mne poslal. A tak pán Ježíš nejenom, že kázal boží slovo, ale také podle něj žil. A pán Ježíš přišel na tuto zem jako druhá osoba boží trojice, ten, ten, nestvořený stvořitel všeho. A nepřišel naplnit svou vůli, nepřišel oslavit sebe, ale přišel oslavit Boha Otce. Nepřišel se svým učením, ale přišel s božím slovem, přišel, přišel s tím, co Bůh otec chtěl, aby, aby, on kázal. A nejenom, že to tak dělal, nejenom, že to tak učil a kázal, ale na základě toho také žil. A to je, k čemu povolává své učedníky. To je, k čemu povolává pastýře své církve. To je, k čemu povolává lidi, kteří, kteří, vedou církev, aby kázali slovo. Ne, aby kázali své myšlenky, ne, ne aby začali kázat filozofii nebo psychologii, ne aby přicházeli z příběhy a nebo, nebo z tradicí, ale aby hlásali slovo. V druhém Timoteovi, ve čtvrté kapitole, druhý až čtvrtý verš a poštol Pavel, unášen duchem božím, říká Timoteovi, hlásej slovo, přicházej s ním, vhod či nevhod, usvědčuj, domlouvej, napomínej se vší trpělivostí a s vyučováním. Proč? Co vidíte ve třetím verši? Proč to má Timotej dělat? Protože přijde doba, Kdy lidé nesnesou zdravé učení. Přijde doba, kdy lidé budou mít svrablavé uši a budou chtít slyšet o, o boží lásce, ale ne o hříchu. Kdy budou chtít slyšet o tom, že Bůh chce, aby byli bohatými a zdravými a, a spokojenými a šťastnými, ale, ale nebudou chtít slyšet o tom, že, že cesta do věčného království vede skrze mnohá utrpení a že všichni ti, kteří chtějí zbožně žít, budou zakoušet utrpení a pronásledování. Nejbrž se podle vlastních žárostí budou schromažovat učitele, aby jim říkali, co je jim příjemné, odvrátí sluch od pravdy a obrátí se k bájím. Budou kázat své výmysly, budou kázat báje, budou kázat své tradice, budou kázat to, co se lidem líbí, ale Pán Ježíš říká své církvi a svým podpastýřům, aby kázali slovo. To je to, co kázal Pán Ježíš. A proč je to důležité? Protože moc je v slově božím. Je to slovo Boží, které promění lidskou mysl, je to slovo Boží, které nás usvědčuje, je to slovo Boží, které nás posvěcuje, je to slovo Boží, skrze které rosteme. My nepotřebujeme kazatelové myšlenky, my nepotřebujeme kazatelové příběhy, my nepotřebujeme nejmodernější psychologii nebo filozofii. To, co my jako církev potřebujeme, je slovo Boží. Bůh sytí svou církev svým slovem. Ale všimněte si, že kazatelé a starší a vedoucí z církvy, nemají pouze něco hlásat. Že nemají, nemají kázat něco v neděli a potom pondělí až sobota žít něco jiného. I prokazatele platí to, co čteme v Janovi ve 14. kapitole 15. verši. Jestliže mne milujete, říká pán Ježíš, jestliže jste skutečně mými ovcemi, jestliže jste skutečně mými učeníky, jestliže jste skutečně poznali lásku Boha Otce v tom, že vás vykoupil skrze mne, že vás vykoupil z vašich hříchů. Jestliže mne milujete, zachovejte má přikázání. Nejenom každé má přikázání, ale zachovejte má přikázání. Nejenom jednu věc říkejte, ale, ale na základě té věci, kterou říkáte a kterou kážete, také žijte. Žijte na základě božího slova. Ať je ta láska, kterou máte ve svém srdci vůči Pánu Bohu, viditelná na vašem životě. Ať jste Muži, bratřími, integrity. Ať váš vnitřek není jiný než váš vnějšek. Ať to, co lidé slyší z vašich úst, vidí také na vašem životě. Pán Ježíš takový byl. Pán Ježíš svou dokonalou integritou nám by dovel spasení. A to je to, co pán Ježíš očekává po nás. A díky jemu za to, že to nemusíme dělat skrze vlastní sílu. Díky jemu že nám dává Ducha Svatého, který proměňuje naši mysl a který nás posvěcuje den za dnem, abychom i v těchto věcech mohli dorůstat do podoby Pána Ježíše Krista. Prázdné náboženství, falešní učitelé jsou lidmi bez integrity. My jako křesťané máme boží milosti na základě našeho spasení, na základě toho, že nám dán Duch Svatý, usilovat o to, aby to, co máme v našem srdci, bylo viditelné i na našich životech. Jaká je pravá tvář falešních učitelů? Jsou to lidé, kteří jsou bez integrity, ale také za druhé, ve čtvrtém verši, jsou to lidi, kteří nemají žádný soucit. Pán Ježíš dál pokračuje, odkrývá pravou tvář falešných učitelů, a tady je jeho popis, jsou lidmi, kteří jsou bez soucitu. Svazují těžká a neúnosná břemena, vkládají je lidem na ramena, ale sami jimi nechtějí hnout ani prstem. Farizové a zákonníci byli naprosto nesoucitnými pastýři božího lidu. Proč? Co by vás vedlo k tomu, že budete naprosto nesoucitnými pastýři božího lidu? Co se musí odehrávat ve vašem srdci, abyste byli nesoucitnými pastýři oveček, které vám pán Bůh svěřil? Tady je odpověď. Musíte milovat sami sebe. A to je přesně to, co oni dělali. Nemilovali Boha. Nemilovali své bližní. Ten jediný, koho milovali, byli oni samotní. A vymýšleli nejrůznější hlouposti, vymýšleli nejrůznější tradice. Které nakládali na ostatní lidi, proto aby nějakým způsobem oni byli vyvýšeni, oni jako farizové byli oslaveni, o jak jsou chytrými, jak jsou splnilými, jak jsou nádhernými, když, když se snažili předstírat, že tyto tradice dodržují, ale, ale vnitru a ve svém soukromí je nedržo, nedodržovali. A místo toho, aby farizové jako pastýři božího lidu, místo toho, aby lidi vedli věrně, a vyučovali je věrně o smyslu Božího zákona. Místo toho, aby vzali Mojžíšův zákon a ukázali ho lidem a řekli, tady je, co Bůh očekává. Tady je desatero Božích přikázání. Tady je Boží standard. Ale přátelé Izraelci, nikdo z vás nejste schopni tohoto standardu ze své vlastní síly dosáhnout. To je proč očekáváme příchod Mesiáše. To je proč se těšíme na Božího Syna, který přijde a který tento Boží standard naplní na našem místě. Který ponese břímě Božího zákona a na našem místě ho naplní. Místo toho, aby přicházeli k lidem a, a soucitně je vedli ne do zákona, ale, ale k milosti, která je v Božím Mesiáši. Přišli s Desaterem a řekli: Dělejte snažte se, usilujte. A nejenom tě, těch deset, ale my přidáme 613 našich vlastních přikázání. Jestli chceš do nebe, tohle je, co musíš dělat. V sobotu jenom určitý počet kroků. Tohle je, a tohle nejes a takhle se chovej a tohle dělej a tamhle to nedělej. A tady máte další věci. Jestli chcete do nebe, tady je všechno to, co musíte dodržovat. A co to dělalo s obyčejnými lidmi? Drtilo je to, ničilo je to, dávalo jim to zátěž na jejich duchovní ramena. A lidé byli naprosto sešrotováni. A co dělali farizové? Jenom to kázali, ale sami na základě toho nežili. Proč? Protože neměli integritu. A proč to tohle dělali? Protože neměli ani žádný soucit. A je dost možné, že ten obraz, který zde pán Ježíš vykresluje, je obraz. Nesoucitných lidí v jeho době, kteří obchodovali s nejrůznějšími věcmi a kteří byli známí tím, že na své Oslíky nakládali neskutečná břemena. A pravděpodobně, byste to viděli možná i dneska někde na, na blízkém východě, na středním východě, někde v arabských zemích, někde v Palestíně. Možná byste to viděli ještě s oslíkem, kde, kde, kde najednou se hýbe nějaký náklad 150 krabic. A vy si říkáte, levituje? Nebo, nebo co dělá? Nebo je tam, je tam nějaké, nějaké, elektromagnetické pole, které ho vznáší? Protože jenom vidíte nějaké maličké nožičky, které pod tím cupitají. Ten oslík ani není vidět pod tím, pod tím nákladem, který tam ježe. A vedle jde majitel osíka, který nenese jednu jedinou tašku. A když ten oslík začne klopítat nebo se začne naklánět na jednu nebo na druhou stranu, tak ten majitel mu ani nepomůže. Nemá vůbec žádný soucit. A to je přesně, co se odehrávalo v době Pána Ježíše Krista. A dost možná, to je ten příklad, který Pán Ježíš má na mysli, když mluví o tom, že oni svazují břemena a nakládají je na ty lidi, kteří jsou kolem. Vy jste to možná viděli někde na YouTube nebo na Facebooku, kde jede auto někde, někde v Palestíně a je to, je to, auto, které dře tím zadním nárazníkem po zemi, protože na sobě má, má dva miliony beden a krabic s mlíkem a naložíte ho ještě víc, než se je schopné to auto unést. To je přesně, co dělali farizeové. Místo toho, aby krmili boží stádo, tak ho vyžírali. Místo toho, aby, aby soucitně pomáhali, tak lidem přitěžovali. Místo toho, aby poukazovali na spasitele, tak vedli lidi k tomu, že se musí zachránit sami. A přátelé, zachránit se sám je naprosto nemožné. To je břemeno, které, které drtí lidi. To je to duchovní břemeno, které je naprosto neúnosné. A poštol Pavel o takovýchto lidech, kteří svazují břemena, která jsou nebiblická, píše v prvním listu Temoteovi ve čtvrté kapitole třetím verši. Tady je, tady jedna z mnoha věcí, které dělají. Zabraňují lidem ženice. A nařízují jim zdržovat se pokrmu. Tam, kde pán Bůh řekl, tam, kde pán Bůh stvořil muže a ženu a, a přivedl ženu k mužovi a řekl, tady je, tady je pomoc tobě rovná. Tam jsou lidé i dnešního dne ve falešných náboženstvích, kteří zakazují minimálně svým kněžím, aby se ženili. Není to na základě písma. A nakládají na ně větší břemena, než co vyžaduje sám Bůh. A i dnešního dne jsou náboženství, která řeknou, nesmíte jíst vepřové. Pokud jste v Pánu Ježíši Kristu, pokud jste jeho následovníky, nesmíší jíst tohle a nesmíš jíst tohle a nesmíš jíst tohle. Ne, že si můžete vybrat, ne, že jestli chceš jíst jenom zeleninu, tak je to tvoje volba, máš v tom svobodu, ale nesmíš. Pokud neuctíváš sobotu, pokud jíš tohleto jídlo, jsi špatným křesťanem. To jsou falešná náboženství s pokryteckými veroucími kteří jsou naprosto bez soucitu. A i toho dnešního rána já doufám, že si uvědomujeme, jak velice vděčnými potřebujeme a chceme být za Pána Ježíše Krista, který je pravým opakem těchto farizeů, který je dokonale soucitným pastýřem svého stáda. V Matoušovi ve 12. kapitole ve 20. verši O pánu Ježíši Kristu čteme, že nalomený rákos nedolomí a doutající knot neuhasí. To je proroctví, které prorok Izajáš dal o přicházejícím Mesiášovi. A my, když se díváme zpět, tak víme, že toto proroctví, které Izajáš vyskl o Mesiáši, je naplněno v pánu Ježíši Kristu, protože Ježíš je Kristem, Ježíš je Spasitelem, Ježíš je Mesiášem. A když prorok Izajáš prorokoval o tom, že Mesiáš na lomený rákos nedolomí, tady je, co měl na mysli. Pokud jste byli pastýřem, tak jste si krátili dlouhou chvíli tím, že jste našli kus rákosu. A z toho rákosu jste vyrobili píšťalku a na tu píšťalku jste hráli, abyste uspali ovečky, aby se ovečky nebály, pokud jste hráli dobře a pokud jste hráli jemně, tak to fungovalo. A proto, abyste si zkrátili chvíli, ale, ale, ale to, co se s tím rákosem stalo, je, že, že po nějaké době se nalomil, protože jste ho možná moc odsumlali. A co jste udělali s tou píšťalkou? Vzali jste ji a zahodili jste ji. Proč? No, protože už pro vás byla nepoužitelná. Když jste měli doma lampu, a to je stejné s vámi, se svíčkami, že? Co se stane v moment, kdy už je skoro vyhořela? Už nedává oheň, už to jediné, co dělá, je, že čmoudí, že? Pořád tam něco probíhá, pořád trošičku svítí, je tam, je tam už jenom malinko knotu, malinko toho vosku, a už jenom čmoudí a co uděláte? Jako správná hospodinka ji vymete a zahodíte a vemete si, ty sví, vemete si svíčku novou. A to je přesně, co dělali lidé v době Pána Ježíše Krista, ale, ale, ale boží slovo říká, že Pán Ježíš tímto způsobem nejedná. On nebere rákost, který je nalomený a který už by ostatní lidé nepoužili a nebere, ne, pardon, on ho, on ho, on ho bere a, a, nedolomí ho a nenechá ho stranou, ale, ale bere ho a používá ho. Nalomený rákost nedolomí. A ten doutnající knot, kterého by se lidé normálně zbavili, on, on bere a pracuje s ním a vykřesává z něj další světlo a buduje ho místo toho, aby se ho zbavil. Protože pán Ježíš je soucitným spasitelem, je soucitným pastýřem. Stará se o ty, kteří jsou opotřebováni. Stará se o ty, kteří jsou zlomeni. Stará se o ty, kteří jsou na konci sil. Neměli bychom ho dnešní ráno i za toto slavit. Neměli bychom se radovat v tom, co pán Ježíš řekl v Matoušovi 11. kapitole 28. verši. Pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete. A jste přetížení a já vám dám odpočinek. A pán Ježíš nevolá zedníky a nevolá truhláře a nevolá, nevolá lidi, kteří jsou přetíženi fyzicky, ale v první řadě volá lidi, kteří jsou přetíženi duchovně kteří jsou nalomeni tím, že na ně farizové naložili nesmyslná břemena falešného náboženství. A pán Ježíš říká, pojďte ke mně. Pojďte ke mně, vy, kteří se snažíte pracovat pro svoji spásu a kteří jste přetíženi, a já vám dám odpočinek. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorný v srdci a naleznete odpočinutí ne svým tělům, protože to odpočinutí, ke kterému já vás volám, je duchovní a proto naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého je příjemné a břemeno je lehké. Proč? Protože já naplním boží zákon na vašem místě. Protože já zaplatím za vaše hříchy. Pojďte ke mně a nechte, abych to břemeno nesl já. Pojďte za mnou, radujte se v milosti, následujte mne, učte se ode mne. A falešné náboženství a pokrytečtí duchovní vedoucí vždy jen lidi zneužívají. Nemají žádný soucit. A když z nich vysají, co se dá, tak je nahradí někým dalším. A Hospodin o tom mluvil již ve Starém zákoně Ezechiel 34 běda pastýřům Izraele, kteří byli pastýři sami sobě. A, a, všimněte si, co dělali ve čtvrtém verši. Nevelečitelné jste neposilnili, nemocnou jste neléčili, polámanou jste neobvázali, zapuzanou jste nepřivedli zpět a hynoucí jste nevyhledali. Panovali jste nad nimi násilím a se surovostí. Ale pod Pána Ježíše Krista nemají jít s tímhletím nesoucitným způsobem. My čteme v prvním listě Petrově v páté kapitole, že pastýři, kteří jsou pod pánem Ježíšem a kteří jsou skutečnými pastýři, mají pás boží stádo, která je u nich. Mají na něj dohlížet, ne z donucení, ale dobrovolně podle Boha, ne z nízké zjistnosti, ale ochotně, ne jako páni nad svým podílem, ale ti, kteří se svému stáru stávají vzorem. Mají vést a pás boží stáro, tak jako ho vede a pase pán Ježíš Kristus. Mají být soucitnými pastýři, kteří nedolomí nalomený na rákos, kteří neuhasí ten doutnající knot, kteří posilní ty, kteří jsou nemocní, kteří, kteří, léčí nemocné, kteří obváží polámané, kteří přivádí zpět zapuzené a kteří nepanují násilně a se surovostí, ale, ale něžně a soucitně jako náš pán. My se chceme také zamyslet nad tím, co to znamená pro vás dnešního rána, že můžeme mluvit o kazatelích, můžeme mluvit o farizeích, můžeme mluvit o falešných učitelích, ale co jsou některé věci, které si z toho můžeme brát formou aplikace pro náš život. Pokud je náš pán Ježíš soucitným, zajisté jedna z věcí, kterou to znamená nejenom pro naše kazatele a starší, ale i pro každého jednoho z nás je, že i my chceme z boží milosti a boží síle růst v milosti a, se soucitu, a v soucitu s ostatními. Není to tak? chceme růst v tom, že si uvědomujeme, my všichni jsme hříšníci. My všichni potřebujeme Pána Ježíše Krista. My všichni potřebujeme Jeho soucit a proto, proto chceme být soucitními s, s ostatními. My všichni jsme se v našem životě některé lekce museli dlouho učit. A tak chceme být trpělivými a milostivými a soucitnými s lidmi kolem nás, kteří, kteří se také některé lekce učí dlouze. A chceme také rozlišovat mezi tím, co písmo jasně říká a tím, kde nám dává svobodu, že? Nevím, kdo to byl, ale myslím si, že tady u nás ve sboru nedávno někdo vyjádřil, každý jeden z nás má v sobě kousek farize. A to je přesně, jak na tom jsme, že? To je ta naše tělesnost. V naší tělesnosti každý jeden z nás v máme kousek farize, který, který, který chce konat proto, aby si něco zasloužil a chce si něco zasloužit, proto, aby mohl ukázat na sebe a říci, já jsem lepší. A my musíme rozlišovat mezi tím, že písmo některé věci říká velice jasně a v některých věcech nám dává svobodu. To, co by farizové udělali, je vzali ty věci, ve kterých nám dává svobodu a napasovali na to pravidla a řekli, a toto je teď boží slovo. Ale my si musíme uvědomit, boží slovo nám dává svobodu v některých věcech. Můžeme jednu stejnou věc udělat dvěmi různými způsoby, a neznamená to, že jeden z nás řeší a druhý z nás neřeší. A to je ten soucit, to je ta milost. To je to, kde možná jsem slabším ve víře a proto bych to udělal jinak, a, a sestra nebo bratr jsou silnějšími ve víře a proto to dělají jinak. Možná já mám svědomí nastaveno tímto způsobem a někdo jiný jiným, ale my chceme být soucitnými jeden vůči druhému i v tomto smyslu. Chceme si prokazovat, Milost. Místo toho, abychom svazovali břemena a nakládali je ostatním lidem na ramena, protože si myslíme, že písmo mluví jasně tam, kde jasně nemluví. Jaká je pravá tvář falešných učitelů? Jsou bez lásky k Bohu. To je to, co vidíme v pátém verši. Všecky své skutky dělají proto, aby je lidé viděli. To znamená, když už něco konečně dělají, tak tady je ten motiv. Dělají to proto, aby je lidé viděli. Nehledají pochvalu u hospodina, hledají pochvalu u lidí. Motiv všeho, co dělají, je naprosto soběstředný, sebemilující a sebeuctívající. Oni jsou Bohem, kterého chtějí oslavit. Všecky své skutky dělají proto, aby je lidé viděli. A pán Ježíš dává dva příklady, jenom velice rychle. Jedna z věcí, kterou dělají, je, že rozšiřují své modlitební řemínky. Tady, kde to mělo svůj základ ve Starém zákoně. V Exodu ve 13. kapitole 19. verši pán Bůh řekl o svém zákoně. A budeš to mít za znamení na ruce a za připomínku mezi očima, aby hospodinův zákon byl ve tvých ústech, protože silnou rukou tě hospodin vyvedl z Egypta. Pán Bůh vyvedl izraelský let z Egypta, pán Bůh dal svému lidu svůj zákon a pán Bůh říká svému lidu obrazně, že chce, aby jeho zákon měli, měli, mezi očima aby jeho zákon měli přivázaný na ruce. Ale to, o co pánu Bohu jde, je, aby boží zákon byl blízko jejich srdci. Pánu Bohu nejde o pokrytectví, o tom, že něco děláte na ale ve svém srdci ho skutečně neznáte, že? Pán, pán Bůh zde dává ilustraci, dává zde metaforu, říká, chci, aby vám můj zákon byl tak blízko, jako kdybyste ho měli na hlavě, jako kdyby byl tak nejblíž vaší mysli. Abyste ho měli na své ruce, tak aby cokoliv děláte, jste dělali v kontextu Božího zákona. A lidé, aby dostali pochvalu u ostatních lidí, začali vyrábět malé krabičky kožené a začali si je vázat na hlavu, začali si je vázat na ruku. Na těch, na těch krabičkách byly řemínky, na těch řemínkách byly modlitby. A jak lidé uvidí, jestli jsem skutečně zbožný? Všichni mají krabičku. Oh, moje krabička bude větší. Můj řemínek modlitební bude další, protože chci ukázat všem, že já se více modlím. A protože já si více vážím Božího slova. A tak je dost možné, že někteří farizové chodili s banánovkou přivázanou na, banánovkou přivázanou na svém čele, že? A je to vždycky vtipné, protože jak poznáte ve falešném náboženství, kdo je tady nejdůležitější? Stačí se podívat na jejich čepice, není to tak? Kněz, kardinál, biskup, papež. Čím větší čepice, tím zbožnější jste. Čím větší krabička, čím, čím delší modlitevní řemínek. A ten druhý příklad, který pán Ježíš dává, když mluví o falešných veroucích a o tom, jak všechny své skutky dělají proto, aby je lidé viděli, je, že říká nejenom to, že si rozšiřují své modlitevní řemínky, ale také to, že si prodlužují třásně svých oděvů. A opět to je něco, co vychází z božího nařízení. V numery v 15. kapitole 38. verši. Promluv k synům Izraele a řekni jim, aby si po všechna pokolení dělali na okrajích roucha třásně a dávali na, okrajo, na okrajové třásně modrou šňůrku. Že? To znamená, lidé nechodili v kalhotech, měli, měli roucha. A hospodin říká svému lidu, Tady je, jak chci, abyste si připomínali, že jste svatými, že jste oddělenými, že jste jinými, že patříte mne. Tady je, jak chci, abyste si připomínali tu skutečnost, která je ve vašem srdci, navenek. Vždycky, když se ráno budete oblékat, tady je, jak chci, abyste si to připomínali. Abyste měli třásně dole na tom svém rouchu. A ty třásně vám připomenou to, kým jste uvnitř. Jste mým odděleným lidem. Je to něco vnějšího, co nám má připomenout něco vnitřního. Ale tam, kde máte lidi, kteří jsou říšní, tam, kde máte lidi, kteří jsou pokryci, tam, kde máte lidi, kteří milují jenom sami sebe a neznají Pána Boha, tam lidé budou brát tu vnější formu a budou, budou ji činit tím středoborem svého náboženství. Jak ukážete lidem, že jste zbožnější, než jsou oni? Lidé se nemůžou podívat do vašeho srdce, Lidé se nemůžou podívat na to, že ve skrytu milujete Pána Boha. Ale co mohou lidé vidět? Lidé mohou vidět vaše třásně. Tak já budu mít další třásně, budu mít větší třásně. Proč? Protože chci nenápadně naznačit ostatním, že já jsem více odděleným, že já jsem více svatým. Co to znamená pro vás? Jak máte velkou rybičku na svém autě? O, oh, Michal má rybičku na svém autě, kde se dá koupit největší křesťanská rybička. Oh, Bratr má žlutě podtrženou Bibli. Oh, oh, oh. V globusu prodávají 16 zvýrazněvačků obrumit. A, a není nic špatného na to mít rybičku na autě, že? Není nič špatného na to mít třásně na svém oblečení. Není nic špatného na tom, když si v Bibli podtrháváte. Ale to, co jde, je, s jakým motivem to děláte. Tyhle ty lidé to dělají kvůli tomu, aby je ostatní lidé viděli. A v Matoušovi 6. kapitole, od 2. do 4. verše Páneží říká, pokud to děláte pro lidi, už máte svoji odměnu na téhle zemi. A Páneží říká, to, co já chci pro své učedníky, je, aby to, co dělali, dělali s motivem, že to dělají pro Pána Boha, aby ani jejich pravice nevěděla, co dělá jejich levice. A Bůh, který vidí to, co je ve skrytu, vám odplatí. Pokud děláte věci pro lidi, pokud děláte věci pro to, aby vám lidé zatleskali, potom už máte svoji odměnu tady a v nebesích nebude žádná odměna. Ale pokud všechno děláte s motivem pro to, abyste oslavili Pána Boha, Pán Bůh vás oslaví a Pán Bůh vás odmění, i když vám nikdo na této zemi nepoděkuje. Ten problém je, proč děláte to, co děláte. Opravdová zbožnost není měřena tím, co děláte v neděli před lidmi. Opravdová zbožnost není měřená tím, jaké tady máte kázání, jak dobře hrajete na hudební nástroj, jaký máte úvod nebo jaký máte závěr, jak nádherná je vaše modlitba, i když to všechno mohou být upřímné, upřímné věci. To není, jak je měřená zbožnost. Zbožnost není měřena tím, co děláme v neděli před lidmi, ale tím, co děláme, když jsme sami, když se nikdo nedívá. Opravdová zbožnost je o motivu srdce o tom, komu se snažíme zalíbit. Jak jsme vděční toho dnešního rána za Pána Ježíše Krista, který řekl v Janově 8. kapitole 50. verši, já nehledám svou slávu. A proč Pán Ježíš nehledal svou slávu? Protože miloval Boha Otce. Protože ve svém lidství miloval Boha celým svým srdcem i celou svou myslí i celou svou silou. A v Janovi 14.31 on říká, ale svět má poznat, že já miluji Otce a jednám tak, jak mi Otec přikázal. Pán Ježíš Kristus věci, které dělal, nedělal kvůli lidem, ale dělal je kvůli svému nebeskému Otci. A možná i proto řekl malomocnému, kterého očistil z jeho malomocenství, Matoušovi 8.4, hleď, abys o tom nikomu neřekl, ale jdi, ukaž se kněžím a obětuj dár, který Mojžíš přikázal jim na svědectví. Mně nejde o moji slávu, mně jde o slávu Boha Otce, a proto běž za kněžími, obětuj, co je potřeba obětovat, aby oni vzdali chválu nebeskému Otci za to, že tě uzdravil, za to, že pracoval ve tvém životě. Za čtvrté, velice rychle, jaká je pravá tvář falešných učitelů, jsou bez pokory. Všimněte si, že pán Šíš pokračuje dál a dál, odkrývá jednu vrstvu za druhou a nyní nám říká, že falešní učitelé, prázdné náboženství je náboženstvím bez pokory. Mají rádi přední místa na hostinách a přední sedadla v synagogách, pozdravy na tržištích a jsou rádi, když je lidé oslovují raby. Jinak řečeno, že jsou pyšnými až na půdu, nemají žádnou pokoru. Ve svých vlastních očích jsou těmi nejdůležitější lidmi široko daleko. Ve své píšené jsou spokojeni s místem, které jim pán Bůh dal, ale chtějí být ve všem první, chtějí být ve všem nejvýš, chtějí být ve všem středem. Proč touží po předních místech na, hodina, na, na hostinách, po předních sedadlách v synagogách? Proč, proč touží po pozdravech na tržištích? Protože touží po lidské slávě. To je to, co se jim líbí jsou rádi, když lidi oslavují je. Nejde jim o to, aby vedli lidi k oslavení Boha, ale chtějí, aby lidi oslavovali je. To je, jak míš jsou. Chtějí pozdravy tam, kde to lidé mohou vidět. Jim, jim nejde o samotné pozdravy, jim nejde o to samotné místo. Ale musí to být místo a pozdrav na místě, kde to rozliší lidé, aby mohli říct ostatním lidem, hele, ale přichází, oh, teďka teď bude tady ve předu, oh, Viděl si, jak ho zdravili, viděli si, jak se mu klaněli, že jim jde o to, aby ostatní lidé viděli, jak oni jsou důležitými a to nám ukazuje na jejich píchu a to nám ukazuje, že jsou naprosto bez pokory. Jsou učitelé Izraele, ale ještě se sami nenaučili to, co je napsáno v Jakubovi 4.6, že Bůh se staví proti pišným, ale pokorným dává milost. A tady je, co to znamená pro učeníky pána Ježíše Krista před dvěma tisíci lety, ale i dnešního rána. Osmý verš. Vy však se nenechte nazývat rabi. Vy však se nenechte nazývat učitel, nebo jediný je váš učitel. Vy pak všichni jste bratři. A problém není v tom, že někdo má tu pozici rabína. Problém je v tom, když někdo touží potom, aby ho všichni nazývali rabínem. Že? Možná jste přišli někam do kanceláře a, a tam seděla nějaká paní na nějakém úřadě, a vy jste řekli, dobrý den, paní Kolaříková. Magistra Kolaříková. Uh, uh. Dobrý den, pane Kolařík. Inženýr. Uh, dobrý den, pane inženýre. že o, o čem to vypovídá? S největší pravděpodobností opíše, která je v jejich srdci. Není, není problém, že jsou inženýry, není problém, že jsou magistry. Chvála pánu Bohu za to. Ale když vyžadují, aby je lidé nazývali jejich titulem, tak to pravděpodobně ukazuje na jejich píchu. A pán Ježíš říká, vy se nenechte nazývat rabi, nebo jediný je váš učitel, vy pak všichni jste bratři. A to, co pán Ježíš říká, je, že my jsme všichni součástí Kristova těla. My jsme všichni v rodině Boží. Pán Ježíš nás obdarovává různým způsobem, ale to, že jeden slouží slovem, to, že jeden slouží vyučováním a někdo jiný slouží tím, že, že dělá věci ve zboru, které jsou enormně důležité, ale nejsou viditelné, nedělá z toho, který je viditelný, někoho důležitějšího a někoho, kdo by se měl napařovat tím, že je kazatelem, nebo učitelem, nebo rabínem, nebo kýmkoliv jiným. Proč? Protože my všichni jsme ovečkami božím. A nám všem pán Bůh podle své moudrosti dal rozdílné úkoly. V prvním listu Korinským 4.7 vždyť kdo ti dává vyniknout co z toho, co máš, si nedostal. Jinými slovy, všechno, co máš, si dostal. Každé obdarování, které máš, si dostal. Ta pozice, kterou máš, té pozice, kterou si dostal, obdarování, kterým to vykonáváš, to jsou věci, které jsi dostal od Pána Boha a když si to dostal, proč se chlubíš, jako bys to nedostal? Pán Ježíš nedává žádné místo pro píchu mezi božími učeníky devátém verši, nikoho nenazývejte na zemi svým otcem, nebo jediný je váš otec, ten nebeský. Co zde pán Ježíš má na mysli, že nemůžete přijít domů a ode dneška má Michal vždycky jenom říkat tati? Ne, je v pořádku svému tatínkovi, pozemskému, biologickému, říct otče. Proč? Protože to, slovec, to slovo otec vyjadřuje, že jste jeho potomkem, že on je vaším zakladatelem, že? Ale v tom duchovním smyslu my máme pouze jednoho otce, je zde pouze Bůh Otec, který je zakladatelem křesťanství, který je zakladatelem toho, v čem se nacházíme, jestli to tak můžeme vyjádřit. A proto v duchovním smyslu nikoho nenazýváme Otcem, protože žádný člověk v křesťanství není zakladatelem křesťanství. V desátém verši ani se nenechte nazývat vůdci, va, neboť váš vůdce je jeden, Mesiáš. A ve skutečnosti je pouze jeden vůdce, že? Pán Ježíš Kristus. A my všichni, i pastýři, i veroucí, i starší, i kazatelé, následujeme Jeho. Požem, pozemští veroucí jsou Jeho podřízenými a proto, proto my se nenecháváme nazývat vůdci, protože si uvědomujeme, že my všichni následujeme Jeho. A, a my všichni společně s apoštolem Pavlem chceme vyznávat to, co je v 1. Korinském 11.1. Naporobujte mne jako i já napodobuji Krista, že? A pak pán Ježíš říká, to zásadní, ale největší z vás bude vaším služebníkem. Neusilujte o tituly, neusilujte o to, aby lidé na vás ukazovali prstem, neusilujte o to, abyste byli nejdůležitějšími, ta pozice nejdůležitějšího v církvi je již obsazena. Víte kým? Samotným pánem Ježíšem Kristem. On je náš učitel, On je náš vůdce, náš nebeský otec je naším mocem, On je náš spasitel, On je hlavou církve. Ta pozice, která má být oslavována, je již obsazena a není obsazena vámi ani mnou. Proto my všichni ostatní jsme svobodní v tom, abychom byli služebníky ostatních a největší z vás bude vaším služebníkem. My máme odrážet charakter pravého pastýře, Pána Ježíše Krista, který v listu Filipským ve 2. kapitole 6. a 8. verši je popsán jako ten, který nelpěl na tom, že ho oslavovalo celé nebe, který nelpěl na tom, že je Bohem, ale který ke svému božství přidal liství a přišel na tuto zem, aby se ponížil do role otroka a zemřel na Golgatském kříži za naše hříchy. A pán Ježíš končí varováním a končí zaslíbením ve 12. verši. Kdo se bude povyšovat, bude co? Bude ponížen. A kdo se poníží, bude povýšen. A je to naprosto nekompromisní varování všem pišným. A je to naprosto nekompromisní zaslíbení a pozbuzení pro všechny pokorné. Přátelé, pokud jste na této zemi a pokud jste pišnými, budete poníženi. Možná ne na této zemi, ale zajisté u Božího soudu v nebesích. Smrtí život nekončí. Pán Ježíš řekl, že po smrti přijde soud skrze apoštola Pavla. Nebýt v těle znamená být u Pána. A každý jeden z nás se střetneme s naším stvořitelem. Ti, kteří byli pišnými na této zemi, Ti, kteří nechtěli činit pokání, ti, kteří chtěli jít svojí vlastní cestou, ti, kteří se drželi své vlastní pravdy, ti, kteří kázali své vlastní evangelium, ti, kteří byli falešnými vůdci, ti, kteří byli pyšnými a toužili po své vlastní oslavě, budou poníženi. Ale ti, kteří se z boží milosti ponížili, ti, kteří se z boží milosti pokořili, budou povýšeni. A to je naprosto bez výjimky. A to je výzva pro vás. Je to to, co boží slovo říká i vám dnešního rána. Pokořte se před Bohem, Dokovat je ještě čas. Číňte pokání, uznejte, že Bůh má pravdu, uznejte, že boží slovo je pravdou, uznejte to, že vy se sami zachránit nemůžete, uznejte to, že nevíte nejlépe na tomhle světě, co bude po smrti a, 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 a jak si dát život do pořádku. Ale pokořte se pod mocnou rukou boží, svěřte se do jeho rukou, a naleznete život. Nejenom život plnosti na téhle zemi, ale také život věčný. Naleznete život věčný, kterým je poznání Boha. Boha, který je vaším stvořitelem a Boha, který může být i vaším spasitelem. Pane Bože Otčenáš, my ti děkujeme za tvé slovo. Bože, děkujeme ti za Pána Ježíše Krista, který je dokonalým, který nikdy nezřešil, který ve svém liství byl mužem integrity. Děkujeme ti za Pána Ježíše Krista, který tě vždycky miloval celou svou myslí, celou svou silou a celou svou duší. Děkujeme ti za Pána Ježíše Krista, našeho soucitného pastýře. Děkujeme ti za to, že přišel v soucitu, který s námi měl, aby vyhledal ztracené, aby uzdravil nemocné. Děkujeme ti, Bože, za to, že nebyl pyšným, ale že byl a je pokorným. Pane Bože, prosíme Tě o to, aby si nám pomáhal nyní, když jsme znovu zrozenými, nyní, když jsme tvými dětmi, nyní, když jsme ve Tvé rodině, odrážet jeho charakter. Bože, prosím Tě o to, aby si mě i nás usvědčoval, tam, kde potřebujeme být usvědčení a růst v pokoře. Bože, prosíme Tě o to, aby si nám pomáhal mít soucit s lidmi kolem nás, být trpělivými s lidmi kolem nás, Bože, prosíme tě o to, aby si nám pomáhal si sloužit navzájem slovem a ne nějakými představami, které o slově máme a, a ne nějakými našimi tradicemi. Bože, prosíme tě za to, aby pokud ti toho dnešního rána mezi námi jsou lidé, kteří tě neznají, kteří ještě nesou břemeno vlastního hříchu na svých zádech. Prosíme tě o to, aby si mu ukázal, že u Pána Ježíše Krista, u Jeho kříže, v jeho zástupné oběti, v jeho dokonalém životě a v jeho skříšení jejich břemeno může být sněto. Jejich svědomí může být očištěno. A mohou mít věčný život, mohou tě nazývat svým otcem a mohou jít tímto životem s tebou a poznávat tě a radovat se v tobě v Bohu, který je Bohem dobrým, Bohem, který je milostivým, Bohu, který je laskavým. Pane Bože, prosíme tě o to, aby si se nad námi smiloval, aby si nám požehnal.